Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska to bude video o jednom hodně speciálním autě. Bude to video o přímo tomhletom autě, který je za mnou. Je to nová Toyota Supra GR. Velký poděkování patří Toyota Česká republika, která nám auto zhruba na 4 dny zapůjčila a díky tomu vám můžu momentálně předníst nějaký svůj názor a zkušenosti s tímhletím autem, protože tohleto auto rozdělilo vlastně všechny fanoušky Supry nebo Toyoty na dvě části. Na tu část, která to auto absolutně zbožňuje, a na tu druhou část, která to auto absolutně nenávidí, protože říká, že to nemá s originální Suprou vůbec nic společného. V tomhletom videu se na to trošku podíváme podrobnějš a řekneme si nějaký vlastně moje pocity a názory na tohleto auto, protože měl jsem to auto teďka třetím, čtvrtým dnem a mám z toho všelijaký pocity, tak se na to pojďme vrhnout. Můžeme začít se specifikacema a parametrema tohoto konkrétního auta. Tohleto auto je dvoumístní, jak vidíte, je to kupéčko. Motor je 3 litr řadový šestiválec. Řadový šestiválec stejně jako to bylo u originální Supry. Nicméně, na rozdíl od originální Supry, tenhle ten motor není vyvíjený Toyotou. Tenhle ten motor, který je tady v tom autě, je vyvíjený BMW a můžete ho najít v různých modelových, vlastně ten základ toho motoru můžete najít v různých modelech od BMW. A nicméně, není to úplně špatný motor, upřímně. Ten motor je fakt dobrý. Je to 3 litr, jedno turbo, twin scroll a má to zhruba nějakých 340 koní, 500 Nm. Ta síla bych řekl, že je dostačující, to auto fakt jako jede. Ten krouták tam dělá velkou část jako toho zážitku, protože 340 koní není úplně mnoho, ale těch 500 Nm vás vážně zakousne do té sedačky, když se snažíte o nějaký rychlej rozjezd a cítíte, že to auto na to, že má 340 koní, je vážně docela rychlý. Vlastně celá Supra se tak trošku potýká s problémama, respektive s předsudkama ze strany fanoušků a potenciálních zákazníků kvůli tomu, že právě hodně částí sdílí s BMW. Ať už je to motor, ať už je to například interiér, který je velmi podobný jako třeba v Z4, protože celé tohleto auto je vlastně tak trochu postavený dohromady s Z4, s BMW. Protože Toyota prostě neměla asi peníze na to vyvíjet úplně od nuly svoje vlastní auto, tudíž se domluvili s BMW a nějakou součinností vytvořili tohleto auto a Z4. Nicméně je veřejně známý, že ty auta jsou vlastnostma, rychlostí a všem možným absolutně rozdílný. Ačkoliv můžou být na nějaký základní platformě, jako na stejné základní platformě, tak ty auta jsou fakt hodně rozdílný. Auto má spolu s 3-litrovým motorem 8-stupňovou automatickou převodovku, která funguje hrozně pěkně. Hrozně pěkně se s ní řadí a ve chvíli, kdy auto přepnete do sport módu a do manuálu, tak to auto vážně řadí hrozně rychle a je to hrozně příjemný. Celkově ten jev toho auta je hrozně příjemný. Na oko je to takovej mini super sport. A když v tom sedíte, tak si říkáte, že to je fakt super auto a když člověk k tomu prostě šlápne na pedál a snaží se prostě z toho něco vymáčknout, tak cítíte, že to auto vážně je schopný a musím říct, že jsem vážně hrozně příjemně překvapený tím, jak to auto funguje. Tohle konkrétní auto je v červený Prominence barvě, která je vlastně příplatková a myslím, že auto v této barvě vypadá fakt hrozně hezky. Viděl jsem například šedivou Supru nebo takovou metalickou barvu a ta se mi moc nelíbila, matná. Tyhle ty metalické barvy, které jsou jako hodně na odlesk, tak se mi hrozně líbí. Nejvíc se mi z toho líbí asi ta základní žlutá, která není vůbec příplatková. Ta se mi asi líbí z těch všech barev úplně nejvíc. Pojďme se teda kouknout trošku na tu praktičnost tohoto auta, protože upřímně, tohle auto není úplně moc praktický. A myslím, že člověk, který prostě bude a koupí si tohle auto za 1 000 000 korun, 800 tisíc, tak asi na druhou stranu asi nebude si to auto kupovat na to, aby s ním vozil manželku a děti a jezdil s tím na lyže. Bude si ho kupovat z trošku jiného důvodu. A
tomu se dostanu, myslím si, že na ten důvod, proč byste si to auto měli koupit, nebo k čemu to auto je dělaný, je to auto super, ale to auto není praktický, takže pojďte se trošku podívat se mnou na vlastnosti tohoto auta, který se týkají například interiéru, posezu, kufru a tak dále. Můžeme začít kufrem. Tohleto auto má kufr vzadu, motor je klasicky vepředu, a když se podíváte, tak vlastně tím, že to má jenom dvě sedačky, tak vlastně odsaď máte vlastně zadní část vozu. Nicméně ten kufr není zas tak velký. Předpokládám, že nikdo asi úplně nečekal, že ten kufr bude nějak extrémně velký, ale překvapilo mě, že není zase úplně malý. Jakoby, když se podíváte, tak sem by se vám reálně mohlo vejít jakoby docela dost věcí. Dáte sem úplně v klidu třeba nákup, dáte sem úplně v klidu kufr, možná dva kufry. Je to vážně jako, osobně mě to překvapilo, že ten kufr není úplně tak špatný, čekal jsem to horší. Tak když sedíte v autě a koukáte do zpětního zrcátka, tak máte tady to krásné okno, skrz který vidíte krásně úplně dozadu. Auto má takovýhle krásný, vlastně krásný dveře kufru, je to takový jakože lehký ducktail, ale jakoby je to hezký, mě se to fakt hrozně líbí. Cool věc je tady ta mlhovka. To můžete asi vidět, nebo vy co sledujete třeba závody okruhový, tak tam jsou takovýhle mlhovky závodní, kdy vlastně, když je voda, prší, tak blikaj. A je taková takový cool feature. Má to dva výfuky, z každé strany jeden. To je tak asi všechno, co vám řeknu o výfukovém systému, protože o něm nic nevím. Ale auto zní hrozně hezky. Zní to trošku jako bavorák, ale s tím se dalo počítat, protože to má motor z bavoráka. Auto má 19-palcový kola. Myslím si, že jsou docela hezký, není ani potřeba úplně... Třeba kdybych to auto měl já, tak bych asi neměl úplně nutkání ty kola vyměnit. Myslím si, že jsou docela hezký. Auto jako takový sedí poměrně nízko. Sedí níž, než jsem si myslel, že než jako sedět bude. Na první pohled máte třeba jako docela velký gap mezi gumou a blatníkem. Ale když si do toho auta sednete, tak fakt zjistíte, že sedíte vážně fakt na zemi. Protože když se podíváte, tak to auto je vážně nízký. A tady, kde je ten práh, tak vy sedíte vlastně až pod tím prahem. Když vlastně normálně sedíte a máte to, jakoby, máte práh většinou třeba jako v úrovni toho, té podlahy. Tady sedíte přímo úplně na zemi, pod tím práhem, úplně na zemi, na podlaze. Sedačky, ty nejsou udělaný od BMW, ty jsou prej domácí, udělaný v Toyotě, vyvinuli si je prej sami a jsou hrozně pohodlný. To auto mě hrozně překvapilo, protože je fakt šíleně pohodlný. Na normální ježdění po městě si dovedu představit s tímhle tím autem normálně jezdit. Fakt je to extrémně pohodlný a ve chvíli, kdy auto dáte do sport modu a chcete s ním dělat nějaký blbosti, tak to auto s ním nemá žádný problém. Ale jakmile jedete normálně tady po Praze, na rozbitých cestách, všechno to auto to úplně v klidu dodává a hrozně mě to překvapilo, jak moc hezky to funguje. Co se týče interiéru, tak máte vlastně kožený sedačky, máte koženou polubku, kožený výplně dveří. Není to úplně ošklivý, mě třeba se upřímně moc nelíbí tady ty plastový výplně, nebo ty plastový dveře, jako ty doplňky. Nebo on to možná ani není plast, ale má to takový, asi je to plast, má to úplně takový divný finish, moc se mi to nelíbí, ale jinak je to moc hezký. Interiér auta jako takový je moc hezký. Samozřejmě je poznat, že ten celý infotainment systém je od BMW, funguje to úplně stejně, máte stejný čudlíky, stejný ovládání, nicméně je to hodně příjemný a celý interiér auta je udělaný moc hezky. Volant na první, když jsem si do toho poprvé sedl, tak jsem si říkal, že se mi volant tolik nelíbí a mohl být lepší, ale když jsem teďka po 4 dnech s tím jezdil, tak jsem zjistil, že ten volant je fakt super, je koženej a funguje hrozně hezky, je to hrozně příjemný nadržení, nepotěj se vám z něho ruce, nebo mě aspoň se z něho nepotěj ruce a je hrozně příjemný a fakt se to auto dobře ovládá s tím volantem. Není moc velký, není moc malý, tak akorát. A funguje fakt dobře. Všechny podstatné čudlíky, které potřebujete na přepínání písniček, navigaci, tempomat a tak dále, máte na volantu, takže je to i vlastně velmi jednoduché ovládání toho auta. Jedna z věcí, kterou tohle auto má tak trochu zajímavou, je vlastně ten dashboard nebo budíky, protože normálně máte v autech buď normálně klasické budíky, ručičky, anebo máte dneska digitální.
budíky. Tohle auto má tak trochu oboje, protože když se podíváte, tak to auto má vlastně digitální budíky, nebo digitální dashboard, ale vlastně ty budíky tam jsou vylisovaný, je tam prostě normálně jsou udělaný budíky, kde máte číslička a ty digitální nejsou. A potom vlastně chvíli, kdy auto nahodíte, tak se vlastně ty číslička rozsvítějí a máte z toho budíky. Není to vlastně digitální, nebo není to kompletně digitální, takový zajímavý. Zajímavý design, docela se mi to líbí a celkově ten design toho infotainment systému je v tom autě hrozně hezký. Další věc, která je docela zajímavá, je ta, řekněme, středová konzole, ta přihrádka, kde kam se normálně odkládáte klíče a tak dále. Ta je vlastně celá z karbonu a kůže. Je moc hezká, je to hezký doplněk, akorát jediný, co mi vadí, tak tam vidíte, že tam je vlastně taková karbonová přepážka na straně řidiče, ale ta přepážka chybí na straně spolujezdce. A já když jsem s ním jezdil a někde jsem vzal prostě nějakou zdáčku trošku ostřejš, třeba levou zdáčku, tak mám položený telefon na bezdrátový nabíječce, která je uvnitř na té středové konzole. Ale jak tam není ta přepážka na té pravé straně u toho spolujezdce, tak mi ten telefon vždycky vlítnul někam do háje a ho pak půl hodiny hledal, musel jsem zastavit, protože telefon byl někde ztracený, protože z té přepážky vyletěl, protože vpravo prostě není žádná zábrana. Naopak na levé straně máte prostě tu přepážku karbonovou a tam tudy telefon prostě nemůže projít, takže škoda, že to není na druhé straně, to je docela hezký. Ale chápu, že to možná cílili právě kvůli tomu, že když se podíváte na starou Supru, tak stará Supra má celý ten dashboard, celou palubovku vlastně konstruovanou hodně na řidiče, aby všechno ukazovalo na řidiče a řidič to měl tak jako kolem sebe obklopený. A myslím si, že tohle byl takovej touch, který měl odkazovat na ten originální design toho, tý originální Supry. Jedna hodně zajímavá věc je, že když si do toho auta sednete vlastně poprvý, tak vás hrozně překvapí, jak šíleně malý je to přední sklo. Že když si do toho vlezete takhle poprvý, tak si říkáte, já nevím, já mám normálně Golfa, že jo, a v Golfu mám prostě obrovský přední sklo. A ve chvíli jsem se do toho, jak jsem říkal, ty vole, to je hrozně malý přední sklo. Ale po půl hodině jsem si na to zvyknul a je to úplná pohodička. Ale když se na to podíváte, tak to sklo je vážně hrozně malý. A chvilku mi to trvalo, než jsem si na to zvyknul. Nicméně už jsem na to zvyknutý a je to úplně v pohodě. Není to vůbec žádná limitace, nic. Je to super. Co se týče předku auta, tak to auto je zepředu hrozně hezký. Jedna z těch nejhezčích věcí na tomhle autě je konkrétně ty LED světla, když se na ně podíváte. Ty LEDky jsou hrozně hezký, ty světla obecně se jim tady u toho auta hrozně povedly, jak ty přední, tak i zadní. Když dáváte blinkry, to auto vypadá hrozně hezky, vážně. Jedna věc, která mi trošku na tom autě vadí, nebo ne vadí, ale je mi to trošku líto, je to, že toto auto má hrozně moc falešných náfuků a náfuků prostě obecně. Protože když se podíváte, tak těch plastových náfuků je tady jakoby hrozně moc. Máte tady jeden, tady máte zabedněnou kapsu, tady máte normálně chlazení na chladič, tady máte druhou kapsu, tady nahoře na kapotě, tady máte výfuk, který, nevím, prostě je to takový divný, je to takový hrozně falešný v tu chvíli. To samé tady, jak je to rozšíření, tady těch dveří, zase falešný náfuk, přitom by to v klidu vlastně mohlo vyjíst ten náfuk třeba odsuť dovnitř a jako chlazení brzd nebo něco. Mohli se s tím jako pohrát hodně, ale je to škoda, že to má takovejhlech jako hrozně moc falešných vlastností. Auto má hezký černý doplňky kolem dokola, ať už je to zadní vlastně nárazník, který je vlastně v té spodní části úplně černý. Máte prahy, které jsou černý, vepředu máte spoiler, splitter, který je černý a dává to takový hezký look tomu autu. A musím říct, že to auto vážně funguje. I brzdy, teďka vám nejsem úplně schopný z hlavy říct, jak velký to má brzdy, ale když se podíváte, tak zadní a přední kotouče jsou poměrně velký a to auto brzdí fakt perfektně. Co jsem zkoušel, tak i když tam jsou zimáky, tak to auto vážně funguje a brzdí to krásně. Celkově to auto má hrozně příjemný projev. Já myslím, že pro nějaký začátek nějakého infa, abyste o tom trošku věděli, to bohatě stačí. A myslím, že si můžeme skočit do auta, můžeme se jet projet, abych vám ukázal, jaký to auto je, jak zní, jak funguje a aby jsme si ho tak ukázali ještě zevnitř. Takže pojďte, jdeme na to. Tak jsme v autě. Jak si můžete všimnout, tak auto je takhle docela relativně tichý a je hrozně pohodlný, jak jsem říkal, je to hrozně pohodlný auto. Má to krásný pozes. Člověk krásně kouká ven přímo z okna.
a je to hrozně příjemný auto, fakt hrozně se mi líbí, úplně jsem se do něho tak trošku zamiloval za ty poslední 4 dny. Ale samozřejmě je to taková jako luxusní limuzína, ale ve chvíli, kdy chcete. Tak z luxusní limuzíny se stává tvrdý sporták a nechci říct závodák, ale jako sportovní super auto. Jakoby je to fakt super, to auto funguje neuvěřitelně. Ten krouták, který to má, tím, že to má turbo, tak je fakt znát a to auto vážně tahá neuvěřitelně. A jasně, když si dáte do sportu, řadíte, tak auto je slyšet samozřejmě, že jo? Je slyšet, což je fajn. Víte o tom, že ten motor máte, je to příjemný, ale vážně, když chcete prostě jenom tak jako po městě, do práce, cokoliv, dáte to do automatu, vypnete sport, jedete na normál a je to jako každodenní normální auto. Jedna z nevýhod je to, že to auto prostě žere, zákonník je to auto prostě musí žrát, takže v tuhle chvíli je spotřeba nějakých 16 litrů na 100 u mě. Nicméně, kdybyste s tím jezdili jako normální lidi do práce a v klidu, tak si myslím, že za 10 litrů můžete jezdit úplně v pohodě, bez problémů. I po Praze si myslím. Převodovka, jakmile je v manuálu a ve sportu, tak řadí krásně, rychle. Krásně se to podřezuje, dává se to mezi plyny. Teďka vám ukážeme takový dvě zajímavé věci, co s tímhle tím autem můžete dělat. Jedna je launch control. Jsme na cestě, kde nikdo není. Zavřená cesta. Druhá věc, kterou vám ukážu, je burnout. Toto auto umí dělat burnout. Nemá to jako žádný mod na to, jako máte třeba v Mustangu. Prostě jenom dáte brzdu a dáte do toho plyn, necháte auto prohrábnout a potom ho přibrzdíte a auto krásně dělá burnout. Diferenciál mě překvapil, trošku jsem se bál, jestli nebude třeba moc otevřený a nebude jedno kolo prokluzovat. Vážně, když chcete a tomu autu jako zatopíte, tak krásně obě dvě kola začnou hrabat a je to fakt hezky zašpérovaný a moc hezky to funguje, takže já jsem spokojený. To je pro tohleto video dneska úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, můžete dát odběr, po případě zvoneček a můžete dát follow na můj Instagram, který máte tady, kam dávám všechny svoje zážitky a momentální věci, které se prostě dějou v mém životě, ať už ohledně YouTube nebo závodění, ale hlavně kolem aut, tak všechno dávám na svůj Instagram, takže můžete jít tam, můžete dát follow a nic vám neuteče. Uvidíme se u příštího videa, doufám, že bude stejně zábavný, jako bylo tohleto video, respektive dělání tohleto videa, protože zkušenost s touto Suprou byla naprosto úžasná. Já ještě jednou moc děkuju tobě, Česká republika, protože auto se mi ve finále hrozně líbilo. Nešel jsem s tím do toho, že by se mi auto nelíbilo, ale chtěl jsem vědět, prostě udělat si na to nějaký vlastní názor. A musím říct, že auto mě hrozně překvapilo a hrozně se mi líbí. A kdybych ty peníze měl, tak bych si to okamžitě koupil a rozhodně bych toho nelitoval. Takže moc děkuju Toyotě, děkuju vám, že jste koukali a uvidíme se u příštího videa. Díky a čau. Yeah.